Já jsem Niky. Dneska si připravíme wagyu steak a solené chipsy a nadáme si k tomu náš domácí asijský salát. A na to potřebujeme madeiru, olivový olej, šalotku, náš domácí demi-glace, máslo, pepř, sůl. To potřebujeme nejvíc, wagyu steak, domácí asijský salát a naše domácí solné chipsy. Tak jdeme na to! Tak, teď si pěkně namastíme ty brambory a posolíme. Tak jdeme na to. Tak, teď to máme hezky namastěné a teď si to rozetřeme. Máme to pěkně namaštěné a teď si to posolíme. Pěkně, protože jsou to solené chipsy, tak musíme tak, aby to nebylo přesolené, ale tak, aby to bylo trošku víc solené, než to má být. Máme to posolené a jdeme to dát do trouby. Máme to v troubě a teď si jdeme připravit omáčku. Teď jdeme na omáčku. Trošku si tam kápneme olivového oleje, aby se nám hezky opražila cibulka, kterou si tam potom dáme taky. Tak, teď si trošku rozetřeme všude. Teďkon vezmeme šalotku a nasypeme si ji tam a opražíme. Tak, teď si budeme trošku míchat chvilku. Tak, aby byla trošičku opražená, jak jsem říkala. Sem tam dáme ještě malinko toho oleje, protože tam se vypařil. Vypadá to nádherně. A to voní. Tak, teď je hezky opražená a dáme si tam naší madeiru. Jednu odměr. Je to docela těžký. Tak to bylo ofous. Trošičku si ji tam promícháme a necháme vyvazit alkohol. Protože alkohol je pro děti špatný a já to budu ochutnávat. Už se trošku vyvazil ten alkohol, ale ještě chvilku raději počkáme. Furt se to vypíná a zapíná. Trošku divný s tím spadákem. Já si zmenším teplotu, protože už to začíná hodně bublat. Na 60. Už je alkohol vyvařený a dáme si tam demi-glace. A necháme ho tam rozehřát. Trošku si ho zamícháme. A musíme si ho tam nechat hezky rozpustit, aby to mohla být omáčka. A teď to necháme rozpustit. Tak, teď si tam dáme máslo. A zamícháme. Demi-glace už je rozehřáté a máslo teď necháme taky rozpustit. Chvilku ho tam budeme takhle míchat, aby se to rychleji rozpustilo. Tak, teďkon vypnu sporák a necháme to tam ještě trošku rozehřát. To máslo. Je to docela dost vodový, vám řeknu.
A to doufám, že má. Já bych tam sama o sobě dala trošku ještě demi-glace, protože je to takhle tekutý. Tak, teď tam dáme sůl a pepř. Sůl 3krát otočíme. Tak a pepř jenom 2krát. Tak, ještě jednou si to zamícháme. To je vůně. Budou mít rodiče radost. Tak a jdeme na steak. Tak, trošku jsem si zredukovala omáčku a zredukování znamená, že jsem si ji chvilku povařila, aby byla hustší a teď ji tak hezky mám. Trošku mi stvrdla, to nevadí, já si ji potom rozmíchám. Potom jsem si vyndala z trouby, tady jak vidíte, ty chipsy a jdeme na maso. Tak, teď si vezmeme to maso a dáme si ho tam. První si ho ale usušíme, aby nám neprskalo na pánvičce. Takhle pěkně, nesmíte ho až moc mačkat, protože by se rozpláclo jako sliz. Tak, teď ho nadzvedneme a usušíme tady ještě toto, aby jsme to neměli znovu mokrý. Teď to takhle hezky otočíme, vidíte, jak je nádherný určitě. Hezky si to takhle otočíme a usušíme. Ještě z druhé strany. Já už mám pánvičku hezky rozehřátou, už z ní jde hodně teplo. Tak. A teď si to jdeme na tu pánvičku dát. Opatrně musíte poprosit dospělého, ať vám to udělá. Nebo pod dohledem dospělého, jako já tady s tačkou. Tak opatrně, může to prskat, protože se z toho vyváží ten tuk. Takže já si musím dávat velký pozor. Tak, pěkně si ho tam takhle zatlačím malinko, aby se nám propekl hezky. A aby nám trošku ten tuk vytekl. A to má. Tak, už to skoro bude. To voní nádherně, to maso, jak se hezky peče. To si musíte zkusit. Tak, teď to otočíme. Hezky si ho otočíme a ono vypadá úplně nádherně. Tak ještě tady si ho malinko takhle popotlačíme a potom půjdeme nandavat. Už se mi vyvazuje ten tuk, vidím, jak se mi to leskne, takže to za chvíli začne už prskat. Tak, teď vypneme sporák a dáme si to tam. Hezky si ho sem nadáme. Jejda se stává. Se nestává jenom mně, to se stává i dospělým. Tak, a jdeme si to nandat. Tak, já jsem si ten steak propekla středně a nalila jsem si do téhle nádobičky tu omáčku. A jdeme si to nandat. Tak, první si nadáme teda ty brambůrky. Hezky si je takhle seřadíme, ať to vypadá hezky. 1, 2, 3, 4. Super. Tak, teďkon si tam nadáme ještě ten asijský salát. Malinko jenom. Jejda, to se nemělo stát. Tak, malinko si tam dáme ty šťávičky, ty zálivky, aby to mělo tu chuť. A velmi na malinko, ať se to tady nerozleje. Tak, teďkon si tam dáme omáčku, hezky na steak, já si ji takhle promíchám, na steak. To bude láhoda. Tak a dáme si tady trošku vedle. A proto to neliju na ty chipsy, protože by se mi mohly rozmočit a takhle ne. Tak a jdeme to ochutat.
Já ochutnám první tady ty chipsy. Málo solené. Tak já si to osolím. A to maso jsme v průběhu taky nesolili, tak se ho taky osolím. A to maso jsme ani nepepsili, tak se malinko i odpepsím. Já mám hodně silný peps, proto si ho tam dám míň, než by se ho tam normálního dávala. Tak. A jdeme to ochutnat. To je výborný, to si musíte udělat. A pro další takovéhle videa mě nezapomeňte sledovat.